Dámy a pánové, vítejte u nového videa. Dneska si ukážeme video ze hry Overwatch, protože tady byl jeden takový menší update. Přidali nového hrdinu, nějakou tu mapu novou a ještě nějaké nové skiny. A taky dokonce nové takové trošku vylepšené lobby. Takže se do toho rovnou můžeme pustit. A hned čeho se tady mohli šít, taky úplně nové herní lobby. Máme tady Quick Play Arcade, Competitive Play, Play vs. a Custom Game. Je to všechno úplně předělé, to úplně nádherné. Chci tady všimnout úplně efekty kolem toho, jsou všechno. A to všechno se mi hodně moc líbí. Dneska si ukážeme jednu takovou novinku. Máme tady šest takových různých eventíků. 1v1, 6v6, 3v3, 6v6, to jsou takové ty eventy, 1v1, Maestri Rose, 6v6, Eliminace, 3v3, No Limits, Albrose. Dneska se podíváme na Albrose, protože tam jsou takové, tam jsou takové hodně husté eventy. Total Mayhem, Mobile Watch, Highly Offense, Overly Defensive, Tank, Tanks a Lot, Show Me Your Support, nebo Show Your Support, prostě všechno, co by Overwatch dal by se jako takové skvělé eventy. Dneska si to zahrajeme, dáme jeden, dva zápasy samozřejmě. A ještě bych vám chtěl ukázat, jaké tu jsou nové věci. Máme tady nové hrdinu, což je Sombra, na kterou jsem hodně, ale fakt hodně dlouho čekal. Sombra je ofenzní hrdina, je to hackerka, ale taky má fakt úhusté skiny, jak jste si všimli, už na ní jeden dokonce i mám. A já tady ukážu klasický skin, takový fialový, jak jsem si všimli z cinematic traileru. Mar, takový, teď se mi hodně zalíbí, ani nevím proč, je takový modr, a ta barva se mi hodně líbí. Cidro, Incedio, Noche, tak těžko vyslovuje, Glitch, Virus, Azucar, Los Muertos. Pokud vám tyto dva skiny případně nějak povědome, tak je to z cinematického traileru na Soldiera 66, nebo 67. Na Soldiera prostě 76, já jsem se spadl, omlouvám se. Cyberspace, Augmented a Cyberspace. Ten Cyberspace je podle mě nejhezčí skin ze všech. Ani nevím proč, ale fakt hodně hezky. A co vůbec? Jaké mám vůbec spely ta Sombra? To se tady můžeme podívat. Taková machine pistol, ne tady ukážu takové video, taková ukázka, normálně to střílí. Ultinu, to potom Ečko, má skvělé. Jak si můžete všimnout, tak hodí takovou věcičku, na kterou se potom může portnout. Shift, to jí umožní být neviditelnou, jak si tady můžete samozřejmě povšimnout, ale nemá to úplně navždy. Má to nějakých několik sekund, to nevadí. Právě tlačítko je hack. Může vám hacknout heal, může hacknout kohokoliv. A můžete si tady všimnout, že ten heal rychle zpátky se nabije. A útina se jmenuje E, je MP. Pokud to byl ta maturetu, pokud má štít, Reinhardt, anebo pokud někdo zaultí, tak mu to ultinu automaticky zruší. Ne zruší, ale zruší, nevím, co myslíte. A to je všechno k Sombře. Takže bychom se rovnou tady mohli pustit do nějakého toho arcade, do tohoto Albrose, do jako toho eventu a uvidíme se, až tam nějaký ten event začne, zatím se mějte. Dámy a pánové, ani jsem si nestihl nalít Coca-Colu a už tady mám první event, který se jmenuje Charge. V tomto eventu máte jen dva hrdiny, Lucio může být jen jeden v týmu, ale my si jsme tady Reinhardta. Tak to je hodně, hodně moc crazy event. Protože v tomto eventu, dámy a pánové, budete proti sobě jenom... Však uvidíte sami, je to hodně, hodně crazy, jak už jsem říkal. uvidíte sami, protože u toho budete valit očima, prostě nebudete vážně vědět, protože je to hodně crazy. Začínám to za 45 sekund, to je doba. Ah. Já
uvidíte 5 Reinhardtů a 1 Lucio. To bude hodně šílené. Tady to je až do nebe volající. Začínám to za 20 sekund. Tady, kde pak máme zbytek týmu? Přímo tady, ale já vyjdu úplně nahoru a zkusím nějak lucky někoho sebou přibrat. Pokud se mi to teda povede, tak už se jdeme rovnou na to. Ještě trošku. Jdeme na to! Kde pak někoho máme? A už to vidíte sami, jak už to jede. A teďka jsem, jak jsem říkal, někoho jsem lucky vzal sebou. A už jsem ho zabil. Tak kámo. A pojď. Myslím, že pomalu vyhráváme. Ale no tak. To si děláte srandu. To je někdo si metrýšku odmrštil jako jo. To je taková pěkná mrška. Ale zdá se mi, že vyhráváme. A pojď Lucio. Vezmeme ho sebou. Jasně. Ne. O ne, ze zadu domyšel ten Parchant. Je to hodně šílený event. Je to fakt hodně šílené. A už mám ultinu a to jsem, to hrajeme úplnou chvilku. Za chvilku víte, jenom uslyšíte, uvidíte, jak ty ultiny, jako kdybych to neřekl, hned to jede ty ultiny. Jdeme trošku, vidíte, už mě nabral. Ani nevím, kde. Dobře, ty. Ha. A už, a tady další. Zkusím ho nějak vzít, ale no tak. To bylo hodně špatné, za to by si, to bylo hodně moc. Ale no tak. Teď vezmu sebou a tady máš vlastní medicínu, ty Parchante. Ale no tak ne. A to se mi nepovedlo. Nevím, se tady zbytek mého týmu. Nevadí, nevadí. Tady tam je hodně, ale hodně moc baví. Moc, takže jsem se začal dobít. Teď se mám dvůj další kol. To by bylo hodně špatné, kdybych tady uvidí o Coca-Colu. Dobrá, zatím nám ty naši kily lítají. Co je? Ahoj, čus! Jedu tady vpřed. Cítni, já ti pomůžu, můj kamaráde. Skvělé. Teda. A jo. O, tak ten zautil. Kde někdo? Myslím se po někom. O, kamo, ne, odkud, kamo. Tak ten mi nabral rovnou, ale. O, ne. Tady půjdu přímo do akce. Nevím ani která bíhá, já už jsem mrtvý. To fakt nemám slov k tomu. Vidíme se vůbec někam dotáhneme ten payload. Protože 5 Reinhardtů proti 5 Reinhardtů, a jsem ještě Lucio. To už se nedá nic říct. To prostě je. Ale to jsem asi neměl. Tak to jo. Ne, jestli to vysnu. Teď jdu já. Mám ho. Ne. Tam byl spouk. Nevadí, hlavně, že je mrtvý. Vypadá to, že to dotá. Tak ten to dobře myslím. Pojďme. Ano, jsme tam. O ne. Já bych se vědět, tam vejde. Tak pro příště budeme vědět. Umři. Ale ne. Odkud? Zkusím. Ne. Nádhera. Trefili jsme ho naším Ečkem. Aha. Čísla zatím tím vypřebovali a pojď za tím si umá. Máme payloadu. Oni to zatím nějak zmasakrují. Vezmu sebou, neboj se kamaráde.
Ne. Ale mu to si nezvykej. Tam se pohne rozběhnout. Nádhera. Tak se mi to líbí. Ale to tlačí payload. Díky, kámo. Hop. Tak to samo super. Jestli je tlačí payload. Vojta zatím mojí. To je takový muž, který se vezmu i kolu. Kámo, ne. Tak to bylo hodně nečekané od nich. Ha! Oni mají samé stovky. To se nedivím. My máme tu jenom jednu. Stala se čtyřku. A to se z toho dáváme, nechci to zakřiknout. Pojďme. Mamo, no to si mě až srandu, tak to je hodně maky. A co to bylo? Je to musí, jo. Tak to je hodně těžké ve dámy a pánové. A taky hodně šílený. To jsem sice říkal asi třikrát, ale fakt to. To se nedá. A no to se tady nedá nic dít. To je fakt těžké. Já mám slov. Taky. Protože mám hodně suchou návazíků z toho akry. A jo, zase tady rozběhneme. Máme poslední minutu. Chytnu se. Jsem ho nechytnu. Tak to se mi dobře smetlo. Vidíte to sami, co se tady děje, prostě, to se ani nedá popsat. Já se tady snažím, zuby nechci to udržet a snažím se vyhrát, ale tady to je fakt na dne síly. Ne, já se nemůžu pohnout, já se nebudu zastoupem. To snad ne. Já se srám, to fakt je těžké. Jinak, jak se vám dělám, já pánu, ne? Můžete si dobře, jak je do škola. Co to mi zajímá. Cože? Tamo, tak to ne, jako. Kamu, zajímá mě, kolik se mi tady podařilo. Kolikrát se mi tady podařilo vzít sebou, já jsem musel jednou nebo dvakrát. Tady já panu, tak to doufám, jo. 12 sekund do konce. Mě i vám je jasné, že tady to... mamo! Ne, on taky dal. My prohrali jsme. To je škoda, to je hodně, pánové. Uvidíme si dalšího eventu. Tak to zase prohledá. Uvidíme se ten další. Tam musí dva eventy. Možná u toho příště bude mít více štěstí. No, uvidíme podle týmu. Zatím se mějte a uvidíme se ten další eventu. Dámy a pánové, máme ten další event. V tomto eventu můžete mít jen defend hrdiny. Jen defensivní hrdiny. Ne. A zatím je fighting. Zatím se tady čeká na hráče, dámy a pánové. Samozřejmě, říkám, jak můžete vidět, tak je to, tak můžete, jenom tady defensivní hrdiny, nikoho jiného. Tento event se jmenuje Highly Defensive, nebo nějak tak. Jestli vezmu Torbjorna, protože budeme stavit tu dety a chci vědět, jak se s tím vypořádá enemy team, před atakujeme. To si vezmu úplně někoho jiného, tak se vezmu tady Junkrata, my atakujeme. Máme v týmu dvě dvoustovky, skoro tři stovku, 237, 144, 10 jedničku, 69, to jsem já samozřejmě. A co myslíte při číslu 69? No nic. Tak ten event
bude taky hodně šílený. Snad. Že pokud už jenom defenzivní hrdiny, tak žádný tank, Bastion, Mei, Mei docela cancer. Já se pomenete, že Mei je cancer. Jakou máte zkušenost vy z Mei? Mě vždycky Mei dělá problémy, ale pak jsem ji začal hrát, nebaví mi, ale jsem si ji vzal a je to docela sranda za ní, když někoho zrazíte a pak ho zabijete. Fakt, všichni na ní nadávají. Že samozřejmě chápu protře, když ze zadu po vás půjde Mei, zmrazí vás a pak vás zabije, tak to je hodně špatné, tak to máte na zničení nálady. Ale fakt, jak už jsem říkal, začíná na to za 6 sekund a budeme obsazovat a point a vezmeme payload a teď bacha. Protože budu hledat, že tady někde Junkrat. Ano, ano, je tu Junkrat. Musím se tady dobít hapka. Pojď. O, dobře ty, díky kamo. Ten týpek ho snipnul, což je fakt hustý. A tam už vidíme Torbjörna. Pup. Tady je. Tam je ten cancer. Skvěle, zabili jsme ji. O, už tam vidíte toho Bastiona. Zkusím mu nějak laky trefit. O, už ho zabili. Teda šance se docela nezdá, ale umí to docela hodně dobře. O, tam je Torbjörn. Ho si na zapek. O, kamo. OK. A má. O, kamo, jak může být tak NA? To snad ne, to nemyslíte vážně. Tam Mei. Ten jejich tým, dva Torbjörni. Dvě Mei, Bastion a Junkrat. To je hodně crazy. Měl by udělat event, který by se jmenoval třeba Kensu nebo Buviak. A měli by tam být jeho Mei a Bastion. Protože to jsou fakt hrozný champy, by the way. Dobře ty, a nechcete obsadit ten point? Když tam se nikdo zase není, já tam půjdu jako jo. O. Pup, o. Kamo, zapte ho. Nádhera. Dobře vy. O, ne. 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 No, to není možné. To takový parchan. Viděli jste ho? Já si napiju kolej, abych zmírnil svoje emoce. Skvěle. No jdeme dál. Ustačíme pivo, 3 ho tlačí, což je super. A oni nezměnili čempy, ale... Ohu, ten Bastion, tak to je líbové. To je fakt husté, když máte na pivu Bastiona. Teď se ti... Pup! Nadera. A tam už je další Mei, už ji vidím. Vidím až odsud. Pojď Mei. A tam stříje její Bastion. Tady na to si musím dát pozor, dámy a pánové. O, tam je nějaký parchant. O, už je mrtvý. Zase, 1, 2, 3, 1. Pojďme. Kde je? Tam je? Pojďme. O, tam nevím, jestli chci jít nahoru za tou Mei. O, názvíme ji tam, trošku poškádlíme. O, kamo ne. Já jsem ji zabil! To si děláte ze mě srandu. Tak to bylo hodně lucky jako. O, to si děláte srandu. O, kamo ne. To, ne, on zahutil bacha kamo. Tak to. O, tak to jo. Dobře, 2 killy, OK. Nemám s tím žádný problém. Pup. Ne, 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 jejich tureta. Ne. Pane, opravdu, tam je turetu. Takový parchan ten Torbjörn. Já už zase zautil. On už po mě tady střílí Mei. Tady hned dopadlo. Padl nejí rampou chpítomy. Oh, kamo.
zkusím si dohýlovat. Hup, 199 200, tohle jsem říkal. 199 HP, kvůli toho z CNA, ale bereme to. Jedno hápko, a to se dotrignu. A tady je. Ne, to je taková čupka, ne. O, tak to bylo, jsem close. Tak to bylo close jak svíně, dámy a pánové. Viděli jste to? Viděte toho zmrda? Jen nakouknu a už jsem mrtvý. To nestraším. O, a už nemají dva Torbjorny, ale mají dva Hunty. Tak to je. Nejce štěstí, dva Torbjorny a dvě May, anebo jedna May. Ani nemají žádné Torbjorna. Aha, okej. Okay. Já, ježiši, když jste jsem idiot. Já jsem to zpasil s naším týmem. Tady trošku potrápí. Ona tam je. Ona tam je. Ne, kamo, předno se neschováš, ty smrde. Tady je můj dům, chápeš, jo? Předno se neschováš, že můžeš se zmat, jak chceš. Čemu se neschová? Oh, tam jsou dole. Oh, to je taková čupka. Tam. Cože? Co? Chtěli jste to? Kamo, takové laky. Kamo, udělal pup. A jsem mrtvý. Udělal pup. Pup. Tak udělám pup a budeš. Hezky. Tak udělám pup a budeš mrtvá. Počkej ty. No, jak už dávají ty killy. Takový kousíček nám chybí k tomu, abychom jim to vzali. No to je sradu. Pup! Já už je mrtvý, ok. Halo? Halo? Oj, ta bají Bastion, počkej, to není Bastion. Kamo. Ne, co to je, co? Oni tam mají toho Bastiona tam za tím stromem. Pane bože. Ne, jestli na to něco dívám. Jestli jsou mačkence. 96%. Oni mají ultinu. Kdyby ten Hanzo poslal jeden z těch Hanzo na toho Bastiona, to by to vůbec nebylo špatné, protože bychom se zbavili Bastiona, pokud by zrovna neuhnul. Se většinou stává. Oh, slyším to? Slyším dobře Hanza? Nadhera? Oh, kamo, oni tam mají. Uf, kamo, to jsem se ale nechat tady zautím, dokud můžu. Trošku je potrápím. Haha, bum! It's a prank. It's a prank, bro. Jdeme. Nemáme čas. Kam jestli to pojede po mně. Pojďte, no. No, kdo je nejlepší? Samozřejmě. My jsme nejlepší. Ha. To samotně povedlo, dámy a pánové. A má to nějaký tím se má. Na to se dívat nemusíme. Je to z našeho týmu, tak to je v poho. Ne, to je z našeho týmu. Tu tady zašel, ty mu to nechci. No nic. Dáme poradíku, že jste se dívali na toto video. Pokud budete chtít další videa, tady z nějakých těch eventů, anebo máme tady na výběr úplně různě. 1v1, eliminace, majstří, Rose, 6v6, cokoliv. Tak napište do komentářů, budu na za každý like, odběr, sdílení. Sdělejte to s mojí mamce, nebo vaší, ať vidí, jaký, kde se narodil, jaký idiot. Jestli příště můžeme dát nějaký kompet, jak to bude čistě jenom na vás. Já se s váma loučím a mějte se. Čus!